Silnice 1/11 nebory Oldřichovice. Silnice 1/11, o které je tento dokument, se nachází ve východní části Moravskoslezského kraje, jihozápadně od města Třinec. Stávající silnice 1/11 má nevyhovující směrové, výškové a šířkové uspořádání, což má nepříznivý dopad na plynulost a bezpečnost dopravy, zejména v obydlených částech města Třinec. Současná silnice 1/11 prochází hustě zastavěným územím a nadměrná intenzita tranzitní dopravy ohrožuje bezpečnost obyvatel obcí Oldřichovice a Nebory, kterým navíc hluk, vibrace a exhalace znepříjemňují každodenní život. Řešením tohoto nepříznivého stavu je přeložka silnice 1/11, která je navržena jako novostavba v kategorii S24,5/100. To znamená čtyřpruhová kapacitní komunikace se středním dělícím pruhem v délce téměř 5 kilometrů. Začátek stavby se napojuje na stavbu 1/68 Třanovice Nebory. Vede převážně přes polní pozemky či rozvolněnou zástavbu vesnického typu a končí napojením na související stavbu 1/11 Oldřichovice Bystřice. Na námi prezentovaném úseku jsou dvě mimoúrovňové křižovatky Nebory a Oldřichovice. 14 mostů celkové délky 971 metrů a 28 protihlukových stěn o délce téměř 9 kilometrů. Pro lepší začlenění stavby do krajiny budou svahy komunikace osázeny výhradně dřevinami, které jsou přítomny v okolní krajině. Nyní se pojďme podívat na přeložku silnice 1/11 Nebory Oldřichovice. Stavba začíná mimoúrovňovou křižovatkou Nebory s napojením na stávající silnici 1/68. Pravostranným obloukem se trasa dostává k údolí říčky Neborůvky, kterou překonává mostem délky 175 metrů. Pod mostem jsou navrženy dvě tůňky pro obojživelníky. Most je vybaven protihlukovou stěnou, která pokračuje i za mostem. Komunikace podchází přeložku silnice Nebory Vrchy a noří se do hlubokého zářezu, jehož svahy budou ozeleněny. Údolí Bystrého potoka silnice přechází mostem délky 110 metrů. Trasa zde překračuje přeložku místní komunikace a lokální biokoridor. Nová komunikace nyní pokračuje v přímém směru podél stávající silnice 1/11. I zde jsou navrženy protihlukové stěny, které ochrání blízkou zástavbu. Následuje další most přes Malý Javorový potok. Ten má délku 132 metrů a je, stejně jako ostatní mosty na hlavní trase, vybaven nouzovými chodníky a protihlukovými stěnami. Nová komunikace zvolna klesá k údolí dalšího potoka. Za mostem přes Javorový potok následuje přeložka silnice Oldřichovice-Guty. Trasa se stáčí do levého oblouku a v těchto místech jsou navrženy dva 60 metrů dlouhé mosty. Za nimi trasa podchází přeložku silnice 3. třídy Oldřichovice-Podgruň a blíží se k druhé mimoúrovňové křižovatce této stavby MUK Oldřichovice. Křižovatka je navržena ve tvaru trubky a předmětnou přeložku silnice 1/11 napojí na stávající okružní křižovatku. Ta nyní spojuje stávající silnici 1/11 a silnici vedoucí do centra Třince.
za MUK Oldřichovice stavba 1/11 nebory Oldřichovice končí. Po dokončení této moderní komunikace bude odvedena tranzitní doprava z dotčených částí města Třinec na novou čtyřpruhovou komunikaci. Kvalitní dopravní spojení také zvýší atraktivitu regionu a je předpokladem hospodářského růstu, který napomůže mimo jiné ke snižování nezaměstnanosti. Trasa nové silnice vede severně od hranic chráněné krajinné oblasti Beskydy. Tím neovlivní ani tuto oblast, ani ptačí oblast Beskydy. Spolu s realizací navazujících úseků vznikne kapacitní propojení R48 se Slovenskou republikou.